management připraví pro další sezónu. No, Sparta po těch neslaných, nemastných výkonech na podzim rozhodně v finále může považovat za úspěch, ale v téhle chvíli jsou kluci hodně, hodně, hodně zklamaní a smutní. Petr Vrána necelé 3 sezóny strávil v dresu Sparty. Ale byly to ty časy, kdy opravdu Sparta vždycky z playoff vylétla hned na začátku. Teď jí pomohl porazit ve finále, jako kapitán Třince zvedá nad hlavu pohár. Tohle je opravdu nejúspěšnější dynastie 21. století v české extralize. Martin Růžička jako jeden ze dvou pamětníků toho historicky prvního titulu, ke kterému tak zásadně přispěl před 11 lety, kdy vytvořil historický rekord v počtu bodů hráče ve vyřazovací části. Komu ten pohár předá jako prvnímu, vypadalo, že už se po něm sahal Vladimír Dravecký, ano. Musíme to, Martine, znovu zdůraznit, roli čtvrtého útoku Třince v té cestě za titulem. Ale tak to bývá velmi často, protože soupeři si vzájemně hlídají ty první, druhou formaci, nejnebezpečnější. A čtvrtá formace pak ukáže to, že přece nemá tolik bruslení v nohách, nestrávila na ledě tolik času a pak mají sílu rozhodnout takovýhle zápas. Naopak na druhé straně Josef Jandač, 121 zápasů odkoučovaných play-off, stále čeká na tyhle mistrovské oslavy.